Milí studenti, v tuto chvíli je před námi rozběh řízení a brzdění stejnosměrných strojů s cizím buzením. Ve všech těchto případech bude pro nás velmi důležitá mechanická charakteristika tohoto stroje. Proto si ji hned na úvod ještě jednou zopakujme a určitě neuděláme chybu, když si ji sem dáme takto do červeného rámečku a budeme se k ní později vracet. Tak, začněme rozběhem stroje. Co musíme udělat nejdříve, než stroj vůbec začneme rozbíhat? Ten stroj musí být před začátkem rozběhu plně nabuzen. Pokud máme stroj buzený permanentními magnety, tak je to samozřejmě zajištěné. Ale pokud to buzení je provedeno budícím vynutím, tak nesmíme zapomenout nejdříve připojit budící vynutí ke zdroji napětí a zajistit jeho jmenovité buzení. Pamatujte si, že stroj se vždy rozbíhá se jmenovitým magnetickým budícím tokem. Tak, tuto podmínku jsme už splnili a jaký je před námi další problém? Ty stejnosměrné stroje, jak jsem už říkal, mají velké záběrné momenty. U velkých strojů, které známe z trakce, to může být například až desetinásobek momentu jmenovitého a určitě víte, že stroj by to mechanicky nevydržel. To znamená, pokud bychom ten záběrný moment neomezili, tak by v mnoha případech hrozilo poškození toho stroje. Samozřejmě některé malé stroje, například stěračové motory a motory používané v automobilové technice, můžeme rozbíhat nějakým přímým připojením k síti, tam asi se záběrným momentem problém nebude, nicméně je to spíše výjimka. Takže já jsem tady ten záběrný moment vypočetl. Všimněte si, že pokud se ptám na záběrný moment, tak je to vlastně moment při nulové úhlové rychlosti, čili za úhlovou rychlost dosazuju nulu, první člen úlomeno k fi tupě opíšu, moment ale už není v tom případě obecná proměna, ale je to ten konkrétní bod, to znamená záběrný moment a druhý člen ra lomeno k fi to celé na druhou opět tupě opíšu. Tady z té rovnice vyjádřím ten záběrný moment a vyjde mi tedy, že to je U lomeno RA krát K fi. Asi vidíte, že to U lomeno RA má význam takzvaného záběrného proudu a z momentové rovnice si snadno ověříte, že opravdu ten záběrný moment se bude počítat takto. Tak, podívejme se tedy na ty způsoby rozběhu, které máme. Já už jsem tady první způsob zmínil velmi stručně, je to přímé připojení k síti a to můžu udělat tady prosím vás sítí, rozumím samozřejmě síť stejnosměrnou, nikoli vstřídavou sítí, zde rozumím například automobilovou baterii. Určitě vidíte, že to přímé připojení můžu udělat pouze u malých výkonů. Takže tady bych řekl, že to je například automobilová technika, kde tímto způsobem se připojují, rozbíhají pohony malých výkonů, to znamená pohony, které mají jednotky nebo desítky wattů. U větších výkonů tento způsob zpravidla není použitelný a proto musíme tento záběrný moment omezit. Všimněte si, že s tím členem káfí nehneme. Já jsem říkal, že ten je daný buď tedy těmi permanentními magnety, anebo je stroj jmenovitě nabuzen. Takže zbývají další možné způsoby omezení záběrného momentu. A to buď rozběh při sníženém napětí, anebo rozběh při zvýšeném kotevním odporu. Tak, v tuto chvíli je budeme diskutovat, takže za B je to rozběh při sníženém napětí. Ten se používá dneska asi nejčastěji. Pardon, napětí jsem chtěl napsat, ne napětím. Ten se používá nejčastěji a princip je asi následující. Máme bezestrátový generátor stejnosměrného napětí, což bývá v současné době zpravidla pulzní měnič.
Takže zde máme PM, je to pulzní měnič. Dodám, že jde o měnič snižující. Ten jste měli velmi hezky vysvětlený v předmětu elektronika, takže já už se jim tady dále zabývat nebudu. A vlastně na jeho svorky výstupní připojujeme přímo tu kotvu stejnosměrného stroje. Takže máme tady ten základní kotevní odpor, další obvody už sem nepřidáváme, tady je tedy ten napájecí zdroj, byla by to například trolej a zde bychom měli třeba motor tramvaje. Tak, takže toto by popisovalo třeba rozjezd tramvaje pomocí snižujícího pulzního měniče. Asi nás napadne, že to kotevní napětí bude plynule narůstat, od nuly do své jmenovité hodnoty, tu pochopitelně překročit nemůžeme a díky tomu se ta kotva tedy plynule rozebíhá. Otázka je, jak si to představíme na mechanických charakteristikách, tak zde bych to asi načrtl následovně. Máme úhlovou rychlost omega, zde máme moment, kreslím pouze první kvadrant, protože se bavím o motoru. No a když budeme tedy plynule měnit napětí, tak si všimněte, že se mění pouze první člen té mechanické charakteristiky. Ten má význam úhlové rychlosti na prázdno, ten druhý člen, který ovlivňuje strmost té charakteristiky, zůstává stejný. Takže při jmenovitém napětí vypadá mechanická charakteristika takto. Toto je pro U rovno UN. No a jestliže to napětí bude menší a menší, tak ty mechanické charakteristiky budou vypadat takto a budou rovnoběžné. Čili zde máme napětí například U1, U2, U3, U4 a platí, že U1 větší než U2, větší než U3, větší než U4. Určitě nás napadne, že pokud se budeme bavit o rozběhu, no tak postupujeme od toho nejmenšího napětí k tomu jmenovitému. Čili měnič nejdříve nastaví nějaké malé napětí, například U3, to proto, aby se vyvolal určitý moment, který tedy rozeběhne pohon sklidu a pak ho postupně zvyšuje až na tu svoji jmenovitou hodnotu. Čili my se vlastně posouváme po těch charakteristikách v tomto směru. Tak, určitě víte z elektroniky, jak se tento způsob provede. Měli jste ho velmi hezky vysvětlený. Dělá se to pomocí takzvaného zatěžovatele toho měniče. Tak, ten zatěžovatel se tedy mění od nějaké minimální hodnoty, v ideálním případě od nuly, zpravidla to bývá od nějakých jednotek procent, až prakticky do 100%. Tak to je ten nejpoužívanější způsob rozběh tedy pomocí postupného zvyšování napětí od nuly až do UN. Měli jsme tady další způsob, který vycházel ze zvýšení kotevního odporu, no tak teď se mě možná zeptáte, jak se dá odpor kotvy zvýšit, když je vlastně daný odporem vodičů té kotvy. No tak odpověď je velmi jednoduchá, milí studenti. Samotný odpor té kotvy nezvýším, to je asi jasné, ale můžu do série s tou kotvou zapojit vlastně nějaký externí odpor. Takže v tuto chvíli má ta kotva uvnitř odpor RA, já už ho sem dále vykreslovat nebudu. Já můžu použít jeden nebo vícero odporů, takto sériově řazených. A pokud je nechám zapojené například všechny, no tak vlastně za to RA, za ten odpor RA byste potom dosadili vlastně součet všech odporů v tomto obvodu. Takže toto je RA samotné kotvy, ale pokud sem dáte do série ještě odpory R1, R2 a tak dále, no tak vlastně to celkové RA se rovná odporu kotvy plus R1 plus a tak dále až RN. Tento způsob je nehospodárný, v současné době se nepoužívá. Na nejvýš ho můžeme použít například s jedním rozběhovým odporem u nějakých velmi jednoduchých pohonů, který potom ale musíme kontaktově vyřadit. Takže
motor se nejdříve rozbíhá s tím zařazeným odporem R2, až se rozeběhne, odpor se vyřadí. Na mechanických charakteristikách si to také určitě představíme. Všimněte si, milí studenti, že odpor se nám objevuje ve druhém členu té mechanické charakteristiky a ovlivňuje tedy její strmost. Takže u tohoto případu rozběhu budou všechny mechanické charakteristiky vycházet z jediného modu, to znamená omega 0 bude toto, charakteristika pro velký kotevní odpor bude tato, pro malý kotevní odpor bude tato, no a rozběh začne z nuly, z nulový úhlový rychlosti, až se dostaneme na nějakou hodnotu, tak odpor vyřadíme a přejdeme na tu druhou charakteristiku. Tak, zde bychom ještě mohli dokreslit například nějakou charakteristiku té zátěže, ale ta pro nás není důležitá. Důležité jsou ty mechanické charakteristiky motoru, takže zde máme tedy RA1, zde máme RA2 a platí, že RA2 je větší než RA1 a v tomto bodě, který jsem naznačil, čili při této úhlové rychlosti, vlastně dojde k sepnutí toho odporu. Takže zde máme úhlovou rychlost, třeba si ji označíme omega s hvězdičkou a při této úhlové rychlosti omega s hvězdičkou spínáme tento spínač a přemostujeme tedy ten rozběhový odpor. Tak, napětí je zde stále konstantní, to znamená svorkové napětí máme zde, to se nemění. Já tento způsob už dále diskutovat nebudu, neboť je velmi málo používaný. Najdete ho ojediněle například v té automobilové technice, ale obecně jsou velkou nevýhodou právě ty ztráty na tom rozběhovém odporu. Přejdeme v tuto chvíli na další a to bude řízení otáček stejnosměrných motorů. Bavíme se tedy už ne o rozběhu jako takovém, ale o řízení otáček, to znamená o nějakém trvalém provozu. A zde se tedy v praxi používají dva způsoby a první způsob už znáte a to je vlastně změna kotevního napětí pomocí našeho pulzního měniče. Toto je nejpoužívanější způsob, samozřejmě existují nějaké alternativy, ale ty teď necháme. Jak víte, pulzní měnič je bezestrátový a já jsem tento způsob víceméně diskutoval, když jsem se bavil o tom rozběhu. Vidíte, že zde vlastně máme posun té mechanické charakteristiky a to, co jsem vysvětlil při tom rozběhu, můžeme klidně použít i pro trvalé řízení otáček. Problém je ve chvíli, kdy dosáhneme jmenovitého napětí. Pak ten stroj má prakticky jmenovitou úhlovou rychlost a nejde dále urychlit. Pokud bychom tedy jmenovité napětí překročili, tak stroj poškodíme. A my jsme si toho vědomi, to udělat rozhodně nechceme, takže zvolíme druhý způsob, který není úplně tedy bez komplikací, ale pořád je lepší, než elektricky prorazit kotvu. A to je snížení budícího toku. Čili snížení magnetického toku Φ, jinak se tomu také říká odbuzení. Určitě vás napadne, že tento způsob je možný pouze u strojů, které mají budící vynutí, u permanentních magnetů to udělat nemůžu. Znamená to, že tedy v tom budícím obvodu snížíme napětí, tím pádem se zmenší budící proud, to určitě chápete z toho úvodního schématu. A všimněte si, že jakmile se zmenší budící tok, tak se změní oba tyto členy. Čili pokud se zmenší K Φ, tak vzroste úhlová rychlost na prázdno, ta je daná prvním členem, ale také vzroste strmost té charakteristiky. To znamená, že když tedy stroj odbudíme, tak mechanická charakteristika se jednak posune, ale potom se také stane strmější. Takže pro jmenovitě nabuzený stroj ta charakteristika vypadá takto. To je K Φ rovno K Φ jmenovité. Zde je tedy
úhlová rychlost, moment, takto. A teďko například modře nakreslíme charakteristiku pro stroj odbuzený. Tam bude úhlová rychlost na prázdno vyšší, ale charakteristika bude také strmější. Takže zde je káfí menší než káfí jmenovité. A všimněte si, že to odbuzení teoreticky může vést při velkém zátěžném momentu také ke snížení úhlové rychlosti. To rozhodně nechceme. Snížit úhlovou rychlost umíme daleko lépe snížením napětí, takže odbuzení se používá pouze v této první oblasti, já si ji můžu takto označit jako oblast 1, kde vlastně vede ke zvýšení úhlové rychlosti. Sem do té oblasti 2, kde by byl opačný efekt, se vůbec nedostaneme a zpravidla jsme ještě omezeni poměrně malými momenty. Takže při tom odbuzení se zhoršují vlastnosti stroje, zhoršuje se jeho účinnost, zhoršuje se reakce kotvy. No a pokud k tomu odbuzení sáhneme, tak by to mělo být víceméně krátkodobé, pro nějaký účel krátkodobého urychlení stroje, nikoliv pro trvalý chod. A měli bychom tedy pracovat rozhodně v té oblasti 1 s relativně malými momenty. Tak ty odbuzené stroje by měly mít vlastně na statoru pomocné vynutí, které zlepšuje komutaci. Tak, ale obecně to odbuzování není příliš dobré, zhoršuje se tam, ty stroje pracují s horší účinností a horší komutací, čili to, co jsem napsal červeně, je až vlastně ten jakoby krajní způsob, pokud nemůžeme jinak urychlit stroj nad jmenovité otáčky. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.